Dobré odpoledne, vážení přátelé, děkuji za vlídné přijetí. Je neberte vážně, pochopitelně, boli by řekli, že přivedli blbce. Ale jenom nemůžu pochopit, proč toho dělají takovou kovbojku. To je jejich aranžma, že jako přicházím a zase nepřicházím. Já už jsem ve věku, když si nemůžu dovolit dělat velký drahoty. Takže než přijdu, jsem protivnej. A teď ty fámy, co o mě běžej. Když někdo poslouchá horníčka, tak mě čeká na koni s lasem. A když zase poslouchají menšíka, tak čekají dětka v rozkladu. Já s tím mám dost problémů v soukromí. To není adekno, tam mě se stala taková věc, my tam na Letní máme obchodní dům Rouk a Babka. Ano, všude mají prior, my tam máme ještě nějaký přežitek, nebo co. Ale pravdivý název to je, až babi tam chodí. Já tam dokonce viděl i Brouka jednou. A já tam procházel ty místnosti v okamžiku, když současně se mnou tam procházely dvě báby, nahluchlí, a šeptali si. Prostě řvali na celý barák. Vejfuky naběhlí. Já povídám, tak těmhle se nesmím dostat do spáru, jinak si večer na jevišti ani nebrznu. To víte, Národní divadlo, tam musíme křičet, tam jsou drahý lístky. Jak jsem chtěl proklouznout a v tom ta jedna baba mě uviděla, pa heleho, sovák. Ale žádná radost v tom nebyla, jako že by byla můj fanda, jako když vidí netopíra nebo hada. To je ale dědek, řekla ona. Přitom sama vypadala, jako když byla dva dny pohřbená. A jsem si řekl pozor. Pozor, tohle to je stařecká nekritičnost. To se stává mužským i ženským, na to musíš dát pozor. Abych nezapomněl, ovšem ta druhá bába to byl inteligent. No jo, ta to zachránila, ta to společensky zvedla. Povídá, no jo, dědek, ale krásnej. Dobrý dátok. Právě vypínáme slovenské okruhy, jsme právě. Nehodlám vás tady nějak zahlcovat svými divadelními úspěchy, co kdy a jak jsem hrál, to chraň Bůh. Kdo mě viděl, ten svůj úsudek má, a kdo mě neviděl, to můžu namluvit stejně, co chci, takže to by nemělo jaksi cenu. Ale akorát za zmínku stojí to, že jsem začínal v Horáckém divadle v Třebíči, dostal jsem od Třebíče takový roztemilý dopis. Přijeď, Třebíči tvá. Tak jsem přijel, skutečně. Celá Třebíč moje, akorát ani jedna postel volná na spaní. Takže od 5 do 9 jsem skáněl postel, až jsem zahučel na periferii Třebíče u jednoho ceckaře na půdě do sena. Pro ty mladší ceckař to je skoro kulak. Ještě to není, ale při trošku dobrý vůle. To může být, tak tam jsem ložíroval 3 neděle, než jsem dostal jako příznivější podmínky, jako ubytování. To víte, tenkrát jsem ovšem na nikoho nenadával. Tenkrát taky nikdo nebyl, jako bych mohl nadávat, že jo. To jsem byl rád vůbec, že jsem u divadla. Takže to víte, dneska subvence, že jo, mají tam 3 autobusy svážející diváky, tento přímo do divadla. Nic proti tomu, že jo, než se kulturní událost vidí v kulturním zařízení, že jo. Ale my jsme si museli na autobus vyjezdit nákladňákem. 300 představení jsme odehráli, než jsme si koupili autobus, tedy autobus bednu na kolečkách s motorem, dělalo to kravál šílený, lidi se tiskli ke zdi na náměstí a my jsme za 10 minut přijeli teprve. Židle jsme si nosili sami, svoje, každý svoji židli, různobarevný, různorodý. A měli jsme bláznivýho šoféra na přišroubovaný bedně a ten miloval ptactvo. Jak viděl bažanta, jo, to je krásný pták, a dupnul na brzdu. V tu ráno jsme byli všichni valná hromada za ním. To víte, mi mladý kluci, holky, nám to nevadilo, no a ty baby padaly, ještě ani nebrzdil, no takže. Ale s tímhle nebudu tady zdržovat. Já bych se rád vrátil k té myšlenečce o té kritičnosti. Víte, oni některý dětkové jsou choulostivější na svůj zemíček než mladý kluci. A já to nemám rád, když někdo v 60 dělá za sebe 30, anebo ve 30 60. Jsou taky takový případy, ale už nejhůř dopadnou a nejhorší jsou ty, co si to šetří na potom. Špekulanti, víte? Ty, co jako říkají, napřed kariéra, pozor, a potom ženský.
Tak opatrně. Opatrně. Ona je láska něco jako kalamář s ingoustem. Po čase vyschne, ať píšete nebo ne. My tam máme partu takových špekulantů na Letný. Tam chodí, babi jim říkají nevybrkovaný dětkové. To je nějaký přirovnání ze Šumavy, tam se rodí takovýhle přirovnávky. Jo. Oni po mně říkají, že jsem hypochondr. A to není pravda. Já jsem upřímný dědek. Žil jsem naplno mládí, teď žiju naplno stáří. Jak mě něco píchne, hned to hlásím. Žádný hrdinství já nepěstuju. Ale tyhle dětkové, co tam chodí v tom parku, ty, tam chodí mezi těma holkama z kuchařské školy, modrý krk jako krocaní, vykřeštěný furt, jako kdy to začne. Kdy to začne? A vůbec se nenapadne, že už to bylo. Abych to vysvětlil, oni tam děvčátka chodí přes most, za malý školu za mostem, kuchařskou a zkracují si to po schodech přes park do Davis. Tam chodí a dětkové to vědí, tak tam chodí, tam se popelej a ukazují tam svoje peří prostě, no, mezi holkama. Já tam taky občas zajdu. A já tam chodím spíš kvůli těm dětkům, až to je tutovka. Nedávno jsem tam byl, ani kvůli dětkům, ani kvůli holkám, bylo po dešti, tak jsem se šel nadechat čerstvýho vzduchu, až to je v Praze vždycky 2 hodiny vzduch po dešti. Pak se to zase ty plyny zavřou. No a nikdo tam nebyl, akorát jeden nevybrkovaný dědek si to tam hasil po cestičce, cestičky tam takový asfaltový s loužem a vody, kaluže vody tam byly veliké. Co čert nechce, pač nikdo tam nešel, tak dědek šel uvolněně, téměř po 4 si to hasil. A přesto najednou střevíčky zacupitala dívenka jako malovaná. Dědek okamžitě vystartoval do pozice. Teďka před ním louže z pravý strany holka. Pan Ježišmarja, jak tohle dopadne? On vám ten dědek tu louži neobešel. On jí přeskočil s nasazením života. Ovšem zapích se tam hubou do keře. Vysel tam ze stráně. Já ho tahal nahoru, teď to vypadalo, jako když zápasíme, pač já už taky nejsem žádný velký frajer. A domlouval jsem, ale tam jsem pochopil, že je možný ještě těsně před smrtí za sebe udělat blbce. Oni jsou tam schodařním, říkají lidi, to jsou specialisti na schody. Ty zastříhají na schodech, protože když jdou holky ze školy, tak mezi nima proběhne a nahoře kouká, která ho viděla, jak on křepce v 70 letech vyběh schody. Celá Evropa kouká, jak on vyběh schody. Celá Evropa. No, lidově se tomu říká vylízaná lepka. Ale večer, když přijde domů a měl by za to vzít, tak se babě zroutí. Ne, já neříkám, já taky, ale já už nevyhrožuju celý den. Já naopak signalizuju, že večer nebude velká švanda. Já už jsem řekl před mnoha lety, že když se někdo po 50 letech ráno probudí, nic ho nebolí ani nepíchá, že bývá obyčejně mrtev. Ale nějak se nezlobím na ty své vrstevníky pro ten marný zápas se stářím, se nedá bojovat. To je nesmysl. Stáří musíme respektovat, obdivovat. Můžeme se držet ve formě, to je něco jiného. Že? Byl takový pořad televizi, buď Fice to jmenovalo, a tam měli výbornou myšlenku. Dostat do pohybu taky ty obeznější starší členy rodiny, tak tam pozvali za tím účelem jednoho pána, 55-letý právník, propůjčil se k tomu, ten byl obezní tedy dost a ještě ke všemu paťatej, což bylo celkem zbytečný už, taky na tom to myslím krachovalo. A ještě byl oblečený v takový jako zástěře modrý a zároveň to byly kalhoty jako Hýta a Batu, já nevím, proč byl takhle deformovaný. No a ona říká, proč vy starší se schováváte, pojďte mezi nás hezky, nepotřebujete čínky nebo kruhy nebo kladinu, bože, cvičte hezky, dělejte dřepě, přidržte se židle nebo piano nebo co máte po ruce. Pane doktore, buďte tak laskav, předvejte nám několik cviků. No a ten doktor měl takový pohled, jako když se na vás podívá lovecká flinta. Podíval se do kamery a povídá, to mě nebude dělat sebe menší potíží. Ovšem, teď vám to musím ukázat, pak to se nedá říct, to, co vám proved. On se tam chytnul nějaký kredence, jak měl ten pupit, tak udělal tohle. Koukal furt do kamery přitom. Podíval se do kamery a povídá, ovšem cvičím od dětství.
Ona existuje spolehlivá brzda proti stáří. Ovšem to každý nezvládne. Přestat žrát, začít jíst. Mně se stala taková příhoda, víte? Taky to není anekdota. Já už mám dneska svoji nemocnici a svýho lékaře tam mám. Ještě mi nic není. No, nic mi není, něco trochu mi je, taky je blbost umřít úplně zdravej, to je taky smysl. Ale já nesnáším cizí prostředí, tak já už tam občas zajdu si zvykat, abych tam měl známý sestřičky a doktory, až mě ponesou, abych už zdravil jenom. A byl jsem u toho svého doktora, kamaráda, no na půl doktor, na půl hrobník, co si budem povídat. V okamžiku, když mu tam přivedli, na půl přinesli dětka 138 kilo těžkýho. Že prej se mu špatně dejchá. A ten můj doktor je takový od rány, povídá. No jo, strejdo, nesmíte tak žrát. Ale fuj, doktore, já tloustnu i po vodě. Pá, to je strašný. A co jste měl předevčírem v obědu, pá? Huso. Ale počkejte, huso. Stehno nebo prso? Pane, celou. A to se divíte, že se vám špatně dejchá? Husa, to je jídlo pro 8 lidí. To zblavnete sám. Pane doktore, teď je to dutý. Oni tyhle lidi z neřestma mají za zbojnou fantazii. Oni se ze všeho vykroutí. My tam měli v ulici jednoho dětka. Ten si to rozdal se stářím zase přes redukční dietu. Někdo myslí, že redukční dieta znamená kukat do zdi nebo jíst jenom jabka. Zredukovat jídlo natolik, abych jet podle toho, jak chci vypadat. Když chci být tlustý, jím hodně, když chci být hubeným, málo. Já ráno stávám rovnou na váhu. Jo, na předtím odskočím, pochopitelně, abych se nešidil. Každý deka dobrý. Ale tenhle dědek je 62 let natvrdo. Já nevím, za kolik dní ten cyklus, jak to probíhalo. Ale ty nervy si to nenechali líbit a on k té skleroze ještě zblbnul. On se vám začal malovat. No, on si vyholil obočí a namaloval si ho úplně někam jinam. On tam bydlel v takovým kutlochu bez dozoru, takže se tam vždycky zřídil a ráno vyběhnul na ulici jak brouk pytlik. My tam máme mlékárnu, ovšem to je krycí název. Její pravá funkce to je drbárna. No, tam babi provařují veškerý škandály a ostudy. A když tam ten dědek přišel mezi nás, tak mi nevěděli, jestli máme brečet nebo se smát. On chudák vypadal, jako když někdo sfackoval syrovýma játrama. Ty make-upy neuměl rozetřít, vzal to i se šatama, jak když vykope indián válečnou sekeru. A začal se smát v pondělí a smál se do středy. Až nebylo čemu, tak ho odvezli, pochopitelně. A když ho nalévali do sanitky, ty mami s tím výkladu, koukejte, krupičku vezou, to je tragédie. To je napá tragédie, ne tragédie, ale figurku udělal. Teďka koukám, že vlastně tady mlátím hubou zbytečně, protože tohle já vyprávím jako varování pro svoje vrstevníky a tady vůbec žádný dědek není. Se nedá žít, musíte to vyřídit doma, on se tam někde za peci nějaký dědek skrývá jistě. Ať se na poslední chvíli nezesměšňuje, ať stárne důstojně, ať si bude příklad země, podle se to dá říct jednou větou, ze 60 lety prostitutky neuděláš panu. Ale abych pořád jenom o druhých a o sobě nic, ačkoliv já jsem se svojí figurou spokojen. Na to, co jsem s ní celý život dělal. To mě zbyl ještě moc veliký kus. Ale jedné věci se bojím, abych byl upřímný. A to je smrt. Ovšem ne proto, že zemřu. To umřem všichni. A nakonec k tomu, aby byl člověk celý, tak se musí narodit a musí také umřít. Jinak ho pořád kousek chybí. Já se bojím smrti kvůli drbům. Protože dneska lidi pomlouvají člověka i po smrti a už se nemůžete bránit. Já si vzpomínám, jako kluk maninký, když jsem byl a někdo umřel v příbuzenstvu, anebo někdo v okolí, tak se vždycky běžel za maminkou. Co se to panu Nováčkovi stalo? A nic se mu nestalo. Pán Bůh ho měl radši, tak si ho vzal, tečka. Ale dneska to máte. Paní, dostala jste taky to parte? To je tragédie. Já to té holce nepřeju, taková hodná holka.
on jí opustí, ani 15 let spolu nebyli, chudák. On vám tak, kdyby tak nekouřil, nechlastal, a kdyby se tak nekurvil, tak ten je to má. Teď si vzpomínám, jsem tak zavadil o smrt, že jsem jediný člověk na země kouli, který slyšel přesnou, přímo hmatatelnou definici slova smrt. A od žádného filozofa, od jednoho dětka pokrývače, co mi dělal na chatě. Měl takový zvláštní lidový analytický mozek, furt něco dedukoval a tak. A já jsem to zjistil, myslel jsem si, bude legrace, tak jsem zapřádal s dětkem rozhovor. Dostali jsme se na téma smrt a dědek mě převez, řekl překrásnou myšlenku. Ovšem svým způsobem, klečel na ty střeše, takhle koukal na mě doufá, smrt, smrt vystře, to mě nezajímá, to je chemický proces, na to mě akorát krká, že je to na furt. Já jsem, oni chtějí, abych vám řekl, cestou vyprávěl takovýhle anekdoty, co mám od Franty Filipovského a s ním sedím šatně. Když sedím šatně a s tím dětkem, já ho neviděl nikdy sedět, on furt, to je dědek pérák. On furt přichází a odchází, furt něco přináší, něco odnáší. Já taky koukám, jestli neodnáší něco mýho, pochopitelně. Sedni si, Franto, mě bolí krk. A on mi vyprávěl, že prej tam na rybníce u nich našli utopenýho, prej v šatech roztažený ruce s obličejem do vody a po břehu přišel ten v uniformě jako děj. Porybnej. Vidí utopenýho, vzal klacek, vytáhl ho na břeh, obrátil na záda, zahájil umělé dýchání z úst do úst, jak je dneska zvykem. Jedna babička ho viděla, povídá, nechaj ho, mládenečku, dít je mrtvej. Tak pokračujte v cestě, nerušte úřední výkon, máme svoje předpisy. A dýchal dál. Bába nad ním chvíli stála, pak povídá, Hergot mladej, oni ale mají žaludek. Takhle vášnivě líbat mrtvolu. A prosím vás, paní, jak víte, že ten člověk je mrtev? Takhle, chlapče, teď má brusle. No tak já anekdoty nerad vyprávím, to je taková podpásovka, jak se říká, z jeviště. Vlastně tohle není jeviště, to je sál nějak koncertní. No, to je všechno volnější takový, tak vám řeknu i tu druhou. Ta se mi líbí, je taková začouzená. Přišel ke kartářci fotbalista si nechat vyložit karty. A ovšem ta kartářka o něm nevěděla, že je to fotbalista. Zamíchala karty, dala mu si vytáhnout, podívá se na ně, pájí, mladý, vy to máte hezký. Víte, že vy po smrti přijdete do nebe? Kluk se smál, myslel si, baba je pitomá. Baba povídá, dejte mi ještě tři lupeny, podíval se, i vy jeden, vždyť vy jste fotbalista. To už kluk zvážněl, ano, a hrajete na levým křídle. No to hraju, ale jak tohle to všechno můžete vědět? A jak bych to nevěděla, tady to je, tady je dokonce, že by v tom nebi. Za ně budete hrát fotbal, takovouhle kartu já jsem ještě nikdy neměla. Dejte mi ještě tři lupeny, ať víme, jak to dopadne. Já jsem, ale je, to se to zkazilo, dejte pokoj, to jste mě otrávil. Teď vy pozejtří za ně nastupujete. Ale když už jsem toho fanouška zneužil, tak bych vám měl přiblížit taky tak trochu jeho profil. Víte, on Franta je takový, strašně rád dělá lidem radost. Když může nějakou radostnou zprávu nebo novinu donést, tak letí, aby byl první, aby ho nikdo nepředeběh. A lidi ho mají rádi, tak já si taky vysvětluji, že nemá žádný stresy, proto tak vypadá pořád dobře. Já ho pamatuju, když jsem byl kluk, vypadal takhle a teď jsem dědek, on vypadá stejně. My nevíme, kolik set let mu je. Někdo, nedávno se zrovna někdo ptal, myslím, Růžek nebo kdo pá Franto, ale bez toho, bez kecání, řekni mi upřímně, jak ty jsi se, víš, ale upřímně, jak ty jsi se snášel s Josefem Gajdánem Tylem? A taky to zázemí, to víte, že jo, on má ten citový vztah u nich v rodině, tak báječný mezi dětma a rodičema, mi připomíná moje dětství, páč, já jsem měl velice šťastné dětství.
Já jsem vždycky měl, když jsem měl možnost v rádiu, televizi při nějakým intervju, tak jsem vždycky doporučoval, aby nikdo do rodiny nemluvil. Až ten citový vztah mezi matkou, která je vlastně nejdůležitější a těma dětma je tak kouzelný a citový, že to nemůže žádný kariérista zachránit ani podpořit. Naopak to může jedině zvorat. Až ten citový vztah někdy toho kluka v pubertě, ta vzpomínka na maminku zachrání, že nepodvede nějakou lotrovinu. Nebo i na vojně s ním snaží práce, nechce zarmoutit maminku, se nenechá zavřít, že jo, a je z něj nakonec vzorný voják, až nevím, příkladně, no tak to přeháním, no ale v každém případě tu maminku respektuje, že jo. No to nechci říct, že by byli u Filipovských samý holoubkové, ne, tam jsou rošťáci, mají smysl pro humor po dětkovi, on už ho trochu ztrácí, nedávno přišel do šatny, a představ si ten parchant, co mi provedla. Pozor, to myslí Pavlínu. Do staveníčka, ne ty malý, vám co ti udělali, ale já jdu do divadla, ona odevře okno, chodí tam lidi, volá na mě, tatínku, nezapomněl jsi si něco? No tak lidi mě znají, aby byla švanda, povídám, kromě talentu nic nepotřebuju. A ona mi řekne, to projdeš hodně na lehko. No tak u mě to byla maminka, rodinný krb to byla máma, to je světlý bod v mém životě, o který se opírám ještě v těchto pokročilých letech. A taky měla takový dvě vlastnosti. Víte, my jsme jako děti, bratr, sestra, já nikdy nejedli čerství jabka. Vždycky nahnilý. Já nevím. Když se nakupovalo ve velkým za první republiky, aby se ušetřilo nebo co. Přijelo auto, složilo dvě bedny jablek. My hurá, po jabkách, máma. Ruce pryč, pryč, jdete. Napřed být krajím nahnilý, pak budete jíst čerství. Takže jsme v jednom kuse jeli šnilý jabka. Taková její mánie byla, že já nesměl nikam v krátkých podlikačkách. Pro ní byl furt venku vítr. Vidíš to větet, jak se to má. Já už byl starý pacholek. A už jsem chodil za holkama a jsem říkal, maminko, když já mám rande. Čím spíš? Čím spíš, ty kluku pitama? Pojď sem. A ona, když mi říkala něco pikantního, tak se rozlížela, jako jsem byl na dvoře. Až přijdete k ní. Nebo kam to chodíte, vy sviňáci? A když se slíkat, tak ji po očku pozoruj. Až ona uvidí ty dlouhý podlikačky a ošklíbne se. Pryč, pryč, taková to s tebou nikdy nebude myslet dobře. Taková roztomilá prověrka.
Já jsem celkem třikrát ženatý, tím nechci říct, že jsem nějaký nemrava. Naopak, tyhle ty kluci se nežení. Já dal slovo, tak jsem ho splnil, že jo. No, tak prostě s náma zahrál osud, jak to bývá. Maminka tomu trochu pomohla, to je fakt. No ale s ohlednutím zpět musím říct, že ta máma měla pravdu. No ale přece jenom, abych ten maraton těch rozvodů a těch svadeb nějak skončil, tak jsem za mámou šlapal. Prosím tě, maminko, buď tak hodná, vyber si nevěstu sama, ať už je pokoj. Já jsem kluk čiperný, já se s kamarádím s každou. No je to nemoderní, já vím, není to ani pokrokové, ale je to pravda. Maminka vybrala a já mám dodneska to nejšťastnější manželství, jaký jsem si mohl představit. A vysvětlení je velice jednoduché. Maminka vybírala tímhle. Mozkem, což já jsem předtím nedělal. Proto nemám rád takový moderní, za každou cenu moderní řeči. Mladým se do toho nemá mluvit, ale jo, má se jim do toho mluvit a hodně, dokud je zatmění mozku, pak se to stejně musí za ně potom zaplatit. Takže. No ale pro sebe nevybrala tak ideálně, že jo? Ty tři měsíce, nemyslím, po ty tři měsíce, potom by jedna za druhou skočila do vohně, jak se říká, ale ty tři měsíce, no to víte, mamince bylo tenkrát 75, tam dole 22, že jo, ta dávala ten kastrol sem, ta už chtěla dávat sem, už byli v sobě, hádali se, já je kádroval, každý jsem vynadal zvlášť a u té mámy jsem vždycky končil, nechci si, že ani slovo, co jsi si vybrala, Tomáš? No tak tatínka jsem měl taky rád, to vypadá, když jsem neměl tatínka, to víte, ale to už je jiný druh lásky, když máte tatínka, který zvedne 3 metráky, to už máte rád tak s odstupem trošku, že jo. Nebo mě nikdy nebyl, on by mě zabil, že jo. Ona mě vždycky roztrhala šaty a pak mě musel koupit nový, takže já jsem ve čtvrtí platil za nejlíp oblíkanýho chlapečka. A on mě dal tvrdou výchovu, táta, já jsem mu za to vděčný, bač po tom, co mě v životě čekalo, se mi velice hodila ta tvrdá výchova. On vždycky říkal, koukej ty blbečku, koukej něco u mě, pořádně, ale dobře, tak dobře, že budou o tobě lidi říkat, že seš machr a pak tě budou vždycky potřebovat. Velice taková zajímavá zásada, jsem se tak podvědomě říkal. Já jsem tatínka moc neužil, abych byl upřímný, on byl furt v hospodě. To nemyslím jako alkoholik, on měl hospodu. My jsme živnostníci, no, že to venku. Jsem s tím měl potíže, když jsem nepotížil, vždycky, když legrace, když jsem, my jsme v Buriana jeli někam do zahraničí, tak jsme museli vyplňovat ty archy, že jo, tam byla vždycky taková povolání rodičů a to už menšík a tyhle parchanti číhali mi přes rameno, říkali, no díváme se, díváme, jen to tam napíš hezky, no, jen to tam napíš živnostníci. No, jste přece měli hospodu, ne? Říkám, ty blbečku, jako my jsme měli hospodu, víš, jak my jsme se jmenovali? Restaurace u Rudé hvězdy. Což je tedy pravda, existuje dokument fotografie, že jo, dneska už je mnohem větší tedy, kde jsou tam soudruzi v dréze, kazmerunou, tam hráli tenkrát fotbal ještě. Já jsem tam taky nahoru, jsem se tam připel takhle veliký, tam čumím takhle do sluníčka. Ne? To víte, tvrdá výchova, dneska vy jste rádi, že vám děti do školy jdou. Ale my jsme, než jsme směli do školy, tak nemuseli doma něco udělat. Já jsem musel umýt pult, umýt sklenice, teď bych málem zapomněl, tenkrát tam existovala taková rarita, dědek, Brabec se jmenoval. 75 let mu bylo, 40 let byl ožralej. Poctivě měřeno, ten měl vestu, kalhoty, pantofle, ať bylo 30 stupňů mrazu nebo 30 stupňů tepla. Večer v 7 hodin ovšem padal do postele. A říkal, noc je na spaní. A ráno v 17:30 už nastoupil do kaple a ke mně se prochlastal do 19:30, kdy já končil úklid. A vždycky vyžadoval u mě 2 velký rumy. Štamprdla, to se říkalo tenkrát, to byly zlitýho skla, to se mohla zapít, to byla granát, ještě někoho zabít s tím. No. A já byl parchant, já ho zlobil, vždycky jsem mu nalil ten první štamprdla a on když ho rozpěl do půlky, tak jsem tu lahev dával do regálu zpátky a to on nesnes ten pocit, že nebude. Já vždycky se málem utopil. Jdi parchante, já si dám ještě jedno. Denně mi na to skočil.
Taky byly dohady veliký o něm, na co umře, jaký má játra, ledviny a tohleto. No, víte, jak zemřel, šel z té kaple v zimě k nám, zakopnul o přimrzlej psí trus a zabil se pochodník. Z pitevny přišla zpráva, že tak zdravý játra, jako měl starý Brabec, tam dlouho neviděli. A se v tom vyznajte. Neberte to, prosím, jako nábor na alkoholismus. Já jenom chci říct, že alkohol je tedy svým stál. Někomu škodí prostě víc, někomu méně. No. Já už taky nemůžu. No, tak je. Ale já sporád odbíjám od toho fanouška. Víte, on Franta, jenom, že tedy jako lidem rád dělá radost, a on je vůbec pro mě společný kadlup u všech šašků, že chtějí lidi bavit. No a on si za tím účelem obstarává všelijaký takový proprietky, vozí z ciziny, má tam chechtavý pytliky, nebravný polštácký, chňapky na korunu, to je taková škatulka, víte, tam dáte korunu a na péro ručička vyskočí, chňap, a tu korunu stáhne do té bedinky, ale Franta vám ji nevrátí už potom, to už je taková kouzelná bedinka, tak už to s ním nehrajeme, no. Ale mě nejvíc uchvacuje ten nemravný polštářek, on se dá totiž časovat jako pekelný stroj, od 5 minut do půl hodiny. Tam se vám uděláte na 15 minut, nafouknete, že jo, návštěva sedí, nic netuší, hovoří se, intelektuální rozhovor nad kávou, mramorová bábovka a najednou jo, všeho. A Franta jde a odevře okno. Jednou se mu to nevyplatilo. To jsme točili nějakou koprodukci a on byl v Berlíně, já jsem na něj čekal v Ruzíni s filmovým autem a se šoférem, že ho potom povezeme společně, pojedeme na Barandov. A on tam koupil legrácko v Berlíně. Vodovodní kohoutek. Špásovnej takovej. Normální kohoutek, krásný niklový, ale ten konec byl gumovej. Přísavka, to se volízlo nebo nemočilo, nabrhčilo, připrsklo ke zdi nebo k nábytku a měl jste naprostý dojem, že to je niklovej normální kohoutek vodu a to čekalo, až přišla návštěva, že jo. A dovolíte, abych se natočil. Jistě poslušte si vodu, no a rodina se zhroutila smíky, no tak musí být na to patřičná rodina, to tedy u Filipovské vily. Jenomže panoušek tam bavil spolucestující, blbnul, až to bolí a připrsk si to na čelo. Ale ono to nejde jen tak snadno sundat dolů. Ono to má příšerný tah. No a Franta váží 30 kilo, tak mu chtěli pomoct tam ty spolucestující mistře, dovolíte, my vám pomůžeme. A tady tam šmejkali s ním po letišti. To víte, letadlo nečeká, no tak na něj hodili šátek a já jsem v Ruzíni myslel, že přiletěl 12. Jednorohák. To se tahlo až do střeševické nemocnice vojenské. Tam mu to teprve pomocí jehel odblaskli. Tady měl týden cucflek. Ovšem jako od chobotnice. Já trošku odbočím, abych vás přesvědčil, víte? Abych vám dal nějaký prostě důkaz, že mám pravdu. No, se to nedá podceňovat. Já znám jednu rodinku a tu historku, o ní bych vám rád jako všem jmenovat nikoho nebudu, protože to velice populární rodina. Otec je tady pracovník vědecký, v penzi už, a až hodně sportoval, tak je to dědek, který jako penzista má páru, má dcerušku, kterou nesmírně miluje, asi 18 let je jí, měl připravený varák, už krásný, s vejmínkem pro sebe, všecko vyčinčený, připravený, vybírený, a teď se čekalo, až si přivede nějakého nápadníka. No a jedno z nej skutečně se stalo to, že Věruška přišla, pá tatínko a maminko, já bych ráda přivedla v neděli Jiříčka na oběd. No samozřejmě, proč by ne, že jo, všichni zmluvili, udělali řízky s bramborovým salátem, až to nikoho stejně nic jiného nenapadne. No tatínek se oblík do tmavýho, aby dodal rodině desku, že jo, a teď se čekalo na nápadníka. Ve 11:45 zazvonil zvonek, tchán šel odevřít, a tam stál vagabund, roztrhaný texasky, vlasy po ramena, smrděl, žvejkal, Kanady od bláta, vešel dovnitř, sežral dva řízky, lehl si na kanape, vytáhl cigáro a povídá tchánovi, sokolíku, hoď mi jiskru. No samozřejmě, sokolík obav a vyhodil ho rovnou až na ulici. Byla z toho soudní dohoda tenkrát. Sokolík dostal
tři měsíce podmínečně. To jenom tak, abyste viděli, že si nevymyslím, že kdyby se to nechalo na těch mladých, jak by to mohlo dopadnout. Naštěstí Celuška byla rozumná a zjistila, že Jiříček by velkou kariéru v rodině neudělal. No, tak už dneska je vdaná a už je to všechno v pořádku. Ale hlavně pozor na kočky, manželství. Já myslím, že jen pozor na každý zvíře, ale u nás tedy hrajou roli kočky. My nemáme děti, Andulka se zbláznila do třech koček jednoho kocoura, ty tam hrajou prým. To jsou vlastně majitele, praví majitele toho baráčku mýho. Kočky, já tam dělám jenom sponzora. To jsou kočky tak rozmazlený, tak neuvěřitelně, to by nikdo nevěřil. Dravec, představte si, jde po stole a přešlápne vedle a spadne na záda. Vždycky nás učili, že kočky prostě na záda nespadnou. Blbost, naše kočky si dokážou i zlomit klíční kost. My tam máme kocoura, který je tak prostě vyčurený, že tam každá kočka normální se prostě děsí. Toho, když někde prostě nějaký hluk, nebo to tak radši nepričené. Tenhle ten spal v košičku, tam dávala prádlo na pračku, Andulka, a poněvadž zjistila, že se tam Kubíček se jmenuje. Kubíčkovi dobře hajá, tak to prádlo dává jinak, aby tam měl Kubíček pohodlí. A Kubíček právě jistky čekal na to, když ta pračka ždímá, ona sebou klepe, jo, a on takhle to tomu dělalo strašně dobře. A to byl takový pakolek, že byl třeba v jiný místnosti a najednou slyšel pračku, tak trap rovnou do košičku a nechal se hajej, dadej prostě takhle. Podle toho ocenili, my jsme na Štědrý den náhodou měli návštěvu, večeřili s námi nějaký známý a tak zjistili tu hru, že já se za to styděl, stydím se do dneska, no ale co můžu dělat, prostě Andulku miluju, nedá se nic dělat, musím trpký i sladký, tudíž kočky dostali mašly, na Ježíška každá mašly a vybraný kapříky, odkoštěný, všecko, no strašný. Menšík mi vyprávěl, že si vzpomínám tedy, že odbočuju, Menšík mi vyprávěl, že taky pozvali strejdu Alojze s tetou na večeři. A on ten strejda Alojz už špatně vidí, víte, a je takový celkem, ne blbý, ale zabržděný, by se dalo říct. No a prostě normálně tam večeřeli a tam měli v čele toho stolu Betlehem, no a on si myslel snad, že je to moučník nebo co, tak sežral svatýho Lukáše. No ne, nesežralo úplně, paštotička po něm vyjela, vyrovala mu ho, jo, takže stačilo akorát ukousnout nohy. Tak od té doby tam Lukáš sedí tedy mezi těma druhýma apoštolama a diskutuje s nima jako v sedě, tak se to trávou, se to takhle jako udělalo, no. Tak. A takhle to vypadá, tak vidím, smějete, jako když máme v divadle samý andílky, jako je Franta Filipovský, tak to bych vás mýlil. Tak růžový to zákulisí zase není. Já mám povím jinou výstorku. Ovšem není z tohoto divadla, je to mimo pražská scéna, celá podzemí. Mě bylo tenkrát dělat přes 30, to už je dávno, tak nějak asi 42 nebo kolik. No, to je vedlejší. Prostě měli jsme tam jednu babu a holky říkali Morová rána. Zkráceně Morovka. Znáte ten typ ženské, kde není jich moc, ale jsou. Nesne se, aby ta druhá měla dobrou náladu nebo radovala se. Hned ji musí otrávit nějak. Je, ty dneska špatně vypadáš, co to s tebou je? Ty jsi nespala, nebo co je to tak, že tak špatně vypadáš? Jed. A tahle baba, ta se nezdržovala s jednotlivcema, ta to dokázala masově. Ta si počkala, až jsme měli ve zkušebně mejdan, třeba příkladně tancovačku, že jo, měli jsme tam magnetofonek, vínečko, děvčátka, tanec. A ona trpělivě čekala, až zábava bude vrcholit. Třeba do jedné hodiny do noci. Pak mezi nás hňácla s nějakým budovatelským návrhem. Jednu hodinu v noci. To nemohla mít ani z hlavy, ani ze srdce, ze žluče. Jen aby nás otrávila. Ona ji taky příroda potrestala. Pak ona měla hlavu a hned tělo. Ona měla všechno několikrát. Oni dokonce říkali, že prý má po těle turistický značky, aby se starý večer vyznal, co k čemu patří. Já povídám tomu našemu kolektivu, proč my se sakra necháme pořád od té baby tady takhle exercírovat, pojďte taky někdy doběhnem. A začali jsme si na ní dávat pozor. No tak, osud tomu chtěl, že se to povedlo mně a netrvalo to ani tak dlouho. Si za měsíc tam jedna kolegyně slavila narozeniny nebo svátek, to už nevím přesně, prostě v dámských šatnách se během zkoušky popíjelo bílé vínko a Morovka už byla částečně ovíněná, proč tam lalovala, lalala, to ona nikdy nedělala, že jo.
dostat zvuk přes ty vovary, to nebyla žádná maličkost. Já to vím, pak jsem tam holkám nosil chlebíčky. Ne, že bych je kupoval, pardon, aby bylo jasno, já tam dělal poskoka. Oni mi dávali nasávat, tak já jim sloužil, dával jsem pozor na výstupy, aby nezmeškali a tak. A přitom jsem právě slyšel, jak ta morovka říká tam v té svý šedně holka, děvčátka, už byla trošku ovíjená, já se jdu vyčurat, mám tady vínečko, no abyste mě vybumbali. Až se vyčurám, já se ho vybumbám sama. A pan, tak ty se jdeš vyčurat, to se podívejme, oběh jsem tu hodbu, dneska se za to trošku stydím, ale jen trošku. Kdybyste ji znali, tak byste se nestyděli vůbec. Vlez jsem tam na dámskou toaletu, povolil jsem žárovku a stoup jsem si tam na mísu, na prkínko, jako šaplín takhle těma nohama, jsem se tam připlesknul ke zdi, jako torzo jsem tam takhle čekal ve tmě na babu. A za chvilinku taky lalalalalala, zacvakala vybínačem, tam řekla několik protistátních věd. Až tam. Ačnula si. No, ačnula si, to vypadalo, jako když tam schodil někdo pytel koksu. Vyčurala se, chtěla spláchnout a já jí podal ruku. Vyrazila dveře, padla na hubu, 2 měsíce jsme od ní měli pokoj. A já vám tady vyprávím samý takový civilní, legrácký, a vůbec jsme se ještě nedostali na pracoviště. Ale nebudu vás tady začežovat svými starostmi, spíš něco humorného. Já jsem dost často pracoval se zvířátkama. Ale i se zvířatem, jako s bejkem třeba, ne v úvozovkách, skutečným tady bejkem. Ale řeknu vám po Bohoušovi, toho musíte znežit, ten je u nás slavnější než Rintintin, ta mikrokomedie, že jo, co jsem s Menšikem točil, jak jsme sadil Menšik se mnou, že sežere víc, než ta je tedy, že sní víc, než sežere Bernardín. A konec to provaruju, protože ten Bernardín odmítnul jíst nakonec chleba, že jo. Komedie, která se dává dost často na Vánoce kolem svátku, anebo když je nějaká cenová úprava, předtím dávají Bohouše. No a je mým zvykem, že si vždycky, když mám točit se zvířetem, tak si s tím popovídám. No, věnuju se mu prostě, aby si zvyknul na můj hlas a potom, když natáčím, že ano, nějakým kolegou, tak už není tak nervózní, prostě, aby ta práce šla od ruky. Tak jsem s Bohoušem taky chtěl navázat kontakt. Já mám rád psi, ale toho Bohouše ne. To bylo prase převlečený za Bernardína. A furt z té držky, tedy správně z mordy, sliny. To bylo neuvěřitelné, jak záclony, to jsme záběr museli přerušit, utřít mu tlamu. Ford, a přitom pes neubejval. Kde se ten materiál bral, to je úboha. A já se zkoušel, pán Bohoušku, já jsem ten pán, co ti bude nosit, papáníčko. Bože, podívej se na mě. A pán tak horko Bohouši a vzal jsem ho za ucho a on se lekal udělal. A ford mě tady 3/4 kilovou slinu přes prsa. Já tam stál jako diplomat, když si musel přeblíknout košili. Majitel se smál, říkal, vy chcete kamarádi s Bohoušem? No to se vám nemůže pomoct, povést, nesmysl. Víte, na co myslí? Ten myslí furt na žrádlo. Já pánu, tak proč mu nedáte nažrat? Je, to bych dopad. Víte, kolik bys měl, aby měl dost? Ten bys měl denně 12 kilo masa. Pán, jo, ty máš lakomýho pána. Pojď, půjdeme se projít. Myslel jsem si, že v pohybu to zvíře se uvolní nějak a nebude koukat jako blbec furt prostě. Tak jsem ho vedl, říkám, tady je kuchyň, tady je ložnice a on těma očima jako by říkal, tady jsem nežral, tady by se to žralo. No prostě zhnusil jsem, už jsem se přestal o něj zajímat. 3 dny jsme točili, já tam nosil jídlo, že jo. A 4. den ráno stojíme ve dveřích, právě Bohouše dávali na křeslo. To nebylo jako normálně Bohoušku hop, tomu dali Nelsona, 2 ze strany ho vzali a pojď se váně, Vlaďo, zkusíme, jestli ten blbec vůbec rozezná, kdo mu jídlo nosí a kdo ho sníví. A takhle sedí, hele, ty půjdeš tamhle těma dveřma, já půjdu těma dveřma, až dojdu k němu, tak vejdi ty.
jestli vůbec nás nějak rozlíší, jak bude reagovat, jestli má nějaký IQ. No Boža seděl takhle. A když jsem vešel já, tak udělal. Ano, IQ vyletělo, viděl, že rádlo mi jde. A když jsem byl u něj, vešel menší, tak udělal. Nerado viděl. Došlo mu nebýt, jo, sežral bych to sám. No jo, jenomže on ten chleba nemá sníst, a on nám ho vždycky zblafnul. Pám, to tady budeme do půlnoci, žižvada, dejte mu celou šišku, ať se zasytí. Tak mu dali celou šišku, on třikrát lesknul tlamou. Bylo po šišce, dali mu ještě jednu, to samý. Až jeden genius tam přišel na nápad. Našel tam nějakou starou patku, ještě ukrojil z toho krají chleba a namočil ho do benzínu. Jedině tak jsme Bohuše zlomili, jinak jsme to točili snad ještě dneska. Děkuju za pozornost, naschledanou.